Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz Speciální travnatý povrch se ve středu a ve čtvrtek pokládal na bývalé škvárové hřiště ve setině u Růžičků. A pokládá se ten trávník třetí generace, italský uh, Green. Uh, je to trávník, který má na výšku 6,2 cm a do něho se postupně budou vpravovat ještě další uh, segmenty, které budou ve finále vypadat jako ten trávník, třetí generace. Rozpočet celé rekonstrukce se pohybuje v částce něco přes 14 milionů korun. Pod náma vlastně vidíme do teďka šest vrstev, z toho čtyři jsou kameninového rázu, Rekonstruovali se obrovníky po celé hradci ploše, drenážní systém se rekonstruoval nový, v podstatě výměnou za starý drenážní systém a nad tenhle ten povrch, který nad kterým teďka stojíme, půjdou ještě dvě vrstvy. Trávní koberec se bude vysypávat pískem a následně speciální granulovanou umělou hmotou, která zaručí správné vlastnosti umělého trávníku. My bychom chtěli tady začít trénovat co nejdříve, ale uvědomujeme si, že to má nějaké náležitosti předání, staveniště, závěrečný nějaký protokol předání a certifikaci ze svazu, o kterou musíme požádat. Prostřednictvím naší organizace neziskovky a poté teprve může začít oficiálně tady tréninkový proces za všechny tyhle náležitosti. Círka, si myslím, tak 14-3 týdny.